Ahojky, moje morčátka! Vítam vás u dnešního videa a je to rozbalovačka. Pardon, že vychází dvě videa denně, nebo vyšlo dneska. Ale to je fakt neplánované video. Ale podle mě budete rádi, že video navíc. Nic. Čekala jsem na to 3 měsíce. Z AliExpressu balíček, je to pečopák. A konečně už je tady. Jdeme na to! Takže tady to je. Jdem to rozstříhnout. Takže máme to a jdeme to rozdělat. Tak. Oh můj bože. To je kukr. To je ten kukr. To je trošku jinak než na fotce, se mi zdá. Nebo se mi to jen zdá? Jasně se mi to jen zdá. Ale jako na fotce to vypadá vždycky jinak, že? Takže tak. No nic, je hezký. Takže já jsem tak moc ráda za ten toho kokra. Jak jsem myslela, ani že nepřijde. A to jako vážně. Už na ně čekám skoro od Vánoc. Já mám to sem tak ráda. Mua. Tak jo, mějte se krásně a ahoj. Ahoj, morčátka.